Já ti to všechno vysvětlím. Proč myslíš, že to chci slyšet? Nevím. To nevím. Třeba proto, že tady spolu po tak dlouhé době sedíme. Blanček není těžká hra, proto si každý myslí, že ji může hrát. Táta byl typický příklad. Myslel si, že jednou přijde štěstí a místo toho všechno prohrál. Co to sakra děláš? Pojď už domů. Vydrž, teď to přijde. Pavle, jsme tu už 20 minut a ještě ani jednou si neměl štěstí. Já ty peníze potřebuji. K čemu? Prostě nedokážu myslet na nic jiného. Rozumíš, nedokážu myslet na nic jiného, než jako ponížit. Nech tam! To jsem měl nechat mámu a tebe, malýho kluka, abyste za mnou chodili do basy. A jediný, co víš po svým tátovi, je to, že to je kriminální. Mám nápad, zahrajeme si. Když vyhraju já, už mě nikdy neuvidíš, pokud já nebudu chtít. Když vyhraješ ty, tak si můžeš vybrat.